Pak si pohubla, holka. Tatínko, co když se mu přestane líbit? Prosím tě, on si může oblíznout všech 10. Šít umíš, zavařovat. Až přijde dítě, tak si zakulatíš. Tady. Čí přijde dítě? No, jistě budete mít děti, ne? Proč ne? Zelí je tady dost. Zelí? Zelí? No, děti se přece hledají v zelí. Tebe taky teto našli v zelí. Víš, Helenko, jak já bych ti to jenom řekla. Kde mám boty? Taky te můžu najít tyhle, ty knofličky do manžet. Boty jsou v krabici od sazeniček. Knofličky jste si dal, tatínku, do klece s kanárem, aby vám je někdo někam nezaložil. Tak, půjď ta hodná, přines mi. Poslyš, Bernáre, měl bys jí poučit. To není správný, aby dítě vstupovalo do manželství a nevědělo vůbec nic. No, ale prosím tě, mě taky nikdo nepoučoval a měla spíjet. Ach, oj, Bernáre. Ostatně. Já. Ach, je. To bude, je. Pan Fadinár, Lotildo, to je vzor galantního člověka, který jemně naznačí, co a jak a zatracený boty. Ošaďte pryč, to není pro vás. Ještě. Jiný dívky v jejím věku už mají leco za sebou a to naše nevinný poupátko nepoznalo nic, než nějakou tu pusu od bratránka Bobéna. Pro mě to nebude svatba, ale muka. Měli se tak rádi, děti. Chudák Boben. Zaťáčku, vítám tě. Co pak, stalo se něco? Ne. Pojď dál, musím s vámi nutně mluvit. No právě, povídám, pojď dál, Helenka už je uvěká. My poupáce, chci šetřit její pel, ale já jak si chtěl jsem vás o něco požádat. Já bych vás nerušil. No, jak bych to tak řekl, vlastně jde o to hlavní. No to hlavně je v pořádku, Helenka je poctivá. Já vím, ale já myslím jaksi, je to druhé hlavní. Věno. Věno, ale o tom jsme se přece zeti dohodli, ne? Jenomže já bych ty peníze potřeboval hned. Já vím, já zase raději, až budete svoji. Taky obřad začíná v 11, tu chvilku to snad ještě počká, ne? Co? Já bych nerad, aby mě to uteklo. Majitel spěchá, v 11 bude pozdě. Já chci koupit nový dům, je to výhodná koupě. Dárek pro Helenku, pro moje poupátko, aby měla kde rozkvěta. No, já bych tak řekl, že ti to je pěkné, ale to snad počká ta koupě do zítřka, ne? No, právě že nepočká. Bohužel, musí to být hned. Řeti, pochop to, to nejde před obřadem, to přece pochop. Tak si strčte těch pár franků za klobouk. No dovol, řeti, no takhle nemluv. Hrenčino víno není žádných pár franků. My jsme možná obyčejní venkovaní, ale takovéhle víno má málo která z města, to ti povím. Tak tedy velkorysí nejste, ale ani zamák. Řeti? Ne, uklidni se. To je Boben, ha? Uklidni se, to je můj synovec. Střílí občas na kohouty, oni se nám tady řekli v poslední době trochu rozmohli potvory. Tak se ti podívej. Zajímavý. Nezapomeň, obřad je v 11, to znamená ve 3/4. Připraven, my přijedeme. Tak pa. Nezapomeň, před domem. Povene. Ne, neskouváme se, já tě vidím, pojď sem. Pojď sem, ty jsi se zbláznil. To se dělá jít na řetě s puškou, co pak je to koroktev? A stůj, když se omluvím. Povídám ti, stůj, dej to sem. Já ti rozumím. Já vím, jak ti, ale co kdybys ho trefil, no? Co on by si o nás pomyslel?
Hezky čekat, Žužu. No, pán tu bude co nevidět. Kuku. To jsi ty, miláčku? Ano, to jsem já, miláček. Morisi, ty mě v poslední době tak zanedbáváš. Ty mě snad pokládáš. Ano, já tě pokládám, já tě pokládám, poklade. Kytičku mezi kytičky. Ach, pokazil se mi uzávěr. Škoda, ukaž. Dej mi to raději. Nechám to opravit. Morisi. Ano? Nezapomněl jsi, že jsi mi něco slíbil? Já? A čo pak? Penízky. Lizeto, ty vypadáš báječně. No, ty jsi den ode dne krásnější. Ano, dneska ku příkladu už vypadáš jako pozejtří. Škoda, že už to neuvidím. A proč? Potíže, překážky, víš, starosti se vyskytly. Já odjíždím. Daleko. Do Perzy až. Šach si mě povolal jako odborníka na odchyt zpěvného ptactva. Prosím tě, co ty máš společného se zpěvým ptactvem? No, vykládej mu to, no. A kdy odjíždíš? Kam? A do té Perzie. Velice brzy. Velice brzy. V časném odpolední ranní lodí, pak vlakem a zbytek pěšky. A propo, byt jsem prodal, tam už mě nikdy nenajdeš. Opravdu se musíme rozloučit. Bohužel. Ach. Tak ať je tedy aspoň naše rozloučení krásné. Ano. Ať nám zbydou aspoň vzpomínky. No, stejně nám nic jiného nezbyde. Ach, Morisi. Bylo to krásné. Škoda, že tak pospícháš. Musím k pluku. Afrika čeká, ostatně. Tebe čeká manžel. Ach, ten odporný člověk. Kdybys věděl, jak trpím jeho přítomností. Právě tak jako on tvojí nepřítomností. Máš pravdu. Jeho žárlivost se stává chorobnou. Považ, posledně mě škrtě. Zřejmě špatně. Co říkáš? Nic, jenom aby ses pospíšila. Kde mám klobouk? Dala jsi ho někam na větev. Zabít je málo, ty! Emile, ovládej se, Emile. Je to němá tvář. Nesmí toho zneužívat. Můj strýc byl dokonce hluchoněmý, ale klobouky nežral. Či je to zvíře? Co je? Stalo se něco? Pane. Uprav se, Lizeto. Pane! To je váš kůň. Když dovolíte, ano. Dobrý den. Snědl mi klobouk. Rošťáček. Milostivá paní, pojď, Žužu. Sláma je jeho slabá stránka. Nedávno mě sežral houpací židli. Žarty stranou, pane, žarty stranou. Pane poručíku, já v nejmenším nežartuji. S dovolením. Je tomu sotva 3 dny, co měl zálusk na jednoho vdovce. Samozřejmě slaměného. Nastup si, miláčku. Ale já se přece v žádném případě nemůžu vrátit domů bez klobouku, Emile. Musí mít přece něco na hlavě. Co kdyby vám pan poručík půjčil čepici? Nebo si udělíte ze sukně turban. Míra mé trpělivosti je dovršena, pane. Jak chcete řešit tuto situaci? Jak? Asi takhle. Emile, probuch, Emile. Jen klid, pane, jen klid. Pospíšte si. Za chvíli s tím musíte skončit. Tady už jsme skoro hotovi. Ale v ložnici vás čeká ještě spousta práce. Nás? Snad pana Farinára. Buďte drzí, člověče. Bufone. Kolikrát vám mám říkat, abyste dbal na pověstné firmy? Je to jenom sluha. To je jedno. Ale jsme v domě zákazníka. Máme zakrýt stopy po prodaném nábytku a nevést drze řeč. Příbuzní nevěstí už jsou tady.
Já jsem strýc Mezine. Věřím, že se budeme mít rádi. Jsme teď jedna rodina. Promiňte, a my jsme řemeslníci. Ještě na druhou tvář, chlapče. Promiňte, laskavě, kdybyste dovolili, abych vám vysvětlil. To máte marný. Pán je hluchý jako pařez. Ale čich má výborný. Tak. A teď ty chlapče, pojď sem. My tady děláme výzdobu. Cože? Výzdobu děláme. Máš pravdu, chlapče, švesky byly letos sám červ. Bufone, nebraňte se, co pak je to? Jsme v domě zákazníka. Strýčku! Nějak smrdíš, hochu, ale dá se to vydržet. Je to klich. To je svatební dárek pro Helenku. Helenka bude ráda. Felix! Felixi! Trošku jsem se zdržel, tak teď to musím lítat. A propos, tohle jsem zapomněl vrátit slečně Lizetě. Tak ti to zítra odneseš. Takže kdyby něco, jsem v Perzii, je ti to jasné. Co řemeslníci, budou hotoví s výzdobou? Slíbili, že kolem poletního. Nádherné, girlandy. Jo, řekl jsem jim, že zaplatíme až... Zařízeno. Jo. Přijel váš strýc. Synovče, dovol, abych tě tento slavný den... Pojď. Ty jsi mi tady chyběl, Bambulo. Viď? Felixi, prosím tě, vem toho dětka za límec a zavři ho někam. Hele, nezdržuj mě, nebo se nepřevlíkne, víš? Máš pravdu, Rakousko je velice hornaté, zvláště kolem Salzburku. Ale vles mě na záda, ano? Kolik říkáš? Vles mě na záda. Jo, to jo. No. Ten bude rád. Felixi! Prosím. Mé jméno je Charpentier. Pardon.